Dobrý den. Dnes vám představíme způsob, jak jednoduše napsat na Wikipedii článek. Docela těžký. To přihlášení, takže. Nejprve se zaregistrujeme. A když jsme zaregistrováni, můžeme přistoupit k samotné editaci. Klikneme na editovat na prázdnou stránku a začneme editovat. Takový text prostý text se zhodí zvelebit, zejména využít výhody Wikipedie prostřednictvím takzvaného hypertextu a linky propojit jednotlivá hesla Wikipedie. V našem případě se jedná o link kostel. Teď vám názorně předvedeme, jak takový link vzniká. To je docela složitý se k tomu dostat. Jsem jistý, jak to přesně vytáhnout. Každý link je třeba nutné uchytit. Je dost těžké to trhnout, nevím, jestli to zvládnu. Na to je takový přístroj. Nůžky. No, je to těžké se strefit ovšem. Tak, link je připraven. Teď je třeba uchytit link ke našemu slovu v hypertextu. K novému článku. Nový článek rovnou vytvoříme.
Myslím, že už by to bylo hotový. Článek by byl, link máme. Takže asi se by to chtělo náhled, jestli to funguje tak, jak má. Takže provedeme náhled článku Pravoslavný kříž. Proveďme náhled. A. Nějaká chybička. Nějaká chybička se vloudila. Nefunguje nám link. Funguje nám link. V tom případě jsme mohli použít toto lepidlo. Jestli to bude držet. Duchví. To je dost těžký teda. Nevím. Jestli se to dá zvládnout. Takže by. Já trestu. To snad nejde. Čili bychom mohli zkusit provést náhled, jestli se nám povedlo. Náhledy jsou důležité. V podstatě vidíme stránku tak, jak bude vypadat po uložení. Nádhera. Vidíme, že link funguje. Klikneme na link. Cestujeme, až docestujeme do článku kostel. Zkusíme taky náhled tady. A vidíme, že to funguje. Propojení, nádhera. Samozřejmě linky nejsou jedinou záležitostí k vylepšování článků. Důležitou roli v představivosti také hrají obrázky. Jak na to? Přejdeme do databáze obrázků a médií, nazývanou Wikimedia Commons. Zde máme jednotlivé kategorie, ze kterých vybereme. Kategorie obsahují více obrázků, takže si můžeme vybrat, který nám vyhovuje. Nás ovšem zajímá kategorie kříže. Obrázek si vybereme z kategorie a přemístíme ho do našeho rozpracovaného článku na Wikipedii. Vložíme a opět se můžeme podívat na náhled, jak výsledné dílo bude vypadat. Aj, něco se nepodařilo. Padá to dolů. No. Padá to. To jsou ty servery. Tak jedině zase zkusit to lepidlo. Vzpomenout si, jak to vlastně funguje. Jo, už vím. Se to natřít pečlivě. To skutku drželo na stránce. Takže zkusíme zase náhled a již by mělo být vše v pořádku.
Ano, vidíme. Článek Pravoslavný kříž. S linky a obrázky. Čili nyní v podstatě už je dílo skoro hotové. Před uložením by ještě bylo dobré doplnit nějaké kategorie a případně nějakou literaturu. Proto navštívíme naši knihovničku, aby bylo vidět, že informace, které vkládáme do Wikipedie, si nevymýšlíme, nejedná se o smyšlené informace, ale jedná se o kompilaci informací z literatury, kterou jsme si před tvorbou tohoto hesla nastudovali. Architektura, česká literatura, Antikera, to ne, ale tady v klášterech. Tak to je vlastně ta literatura, z které jsme čerpali. Myslím si, že ji můžeme připojit k tomu v podobě citací. Tady bych to mohl napsat, viď? Literatura. No, napíšeme tam reference, lépe než literatura, reference. Tady jsme psali, že pravoslavný kříž je typickým pro řecko-katolickou církev, jsou k vidění v řecko-katolických kostelech. Semhle dáme jedničku do složené závorky. Složená je tato? Ta linková. Taková. Taková, jedna. Druhá. Jedničku, uzavřeme závorku zase. A za konec tadyhle dáme dvojku. Semhle dáme dvojku do takovéto složené závorky. Tak propojíme s referencema, dáme jedničku a napíšeme, že jsme čerpali z této publikace. Architektura. Klíč k architektonickým slovům. Václav Hájek. Nakladatelství Grada. Čím více informací uvedeme, tím lépe. Taktéž provedeme s referencí číslo 2. Architektura v řecko-katolické církvi. Dostupné online ze stránek www.architekturagregoriana.ru. Tak, tím je naše heslo ověřené.
protože jsme čerpali z několika internetových zdrojů a z literatury. Máme tady linky, máme tady obrázky, čili poslední věc bude vložit heslo do kategorie a uložit. Vkládání hesel do kategorie je velmi jednoduché. Stačí si vyhledat podobná hesla, jaké kategorie existují. Takže musíme... Pokud kategorie neexistuje, tak si ji napřed vytvoříme. Kategorie kříže. Stačí napsat kategorie dvojtečka kříže a připravit složené závorky. Tak. Článek jednoduše můžeme nyní do kategorie vložit. Pozor na link. Nejsem si jistý, jestli to zvládnu. Je to dost těžký úkol a no vidíte, bude problém s linkem. Při kategorizaci. Tak ho upevníme takto. Tak. Výborně. Máme článek. Kategorii kříže. Aha. Tak. Samozřejmě kategorií může být více. Kategorie můžeme do sebe vzájemně vkládat. Myslím si, že napadá nás tady nějaká kategorie, nebo nám to... To stačí v jedné kategorii. To je otázka. Kostel. Tak církevní stavby. Můžeme do církevních staveb. Vytvoříme kategorii církevní stavby. Opět velmi jednoduchým způsobem stačí napsat kategorie dvojtečka církevní stavby. Článek opět do této kategorie vložit. Ještě budeme muset upravit link. Nevím. Tak. Kategorii máme a vložíme článek ještě do jedné kategorie. Já budu moct pomoct, toto je velmi složitý zákrok, který nováčci nevždy zvládají. Vidíte, že se nám to daří, data se komprimují. Tak. A dobrá věc se podařila, já bych si dovolil to tady vevnitř ještě trochu upravit. Samozřejmě můžeme, protože jsme heslo neuložili. Tak. Ještě bych si dovolil tady to upravit. Mohl bys mě pomoci toto otočit směrem dolů, ne nahoru? To bude... Aby jsme viděli dobře. Myslíš, že to zvládneme? No jistě, já držím link. Strč tam dovnitř ruku, nebo takto, ano. Otočmeš to
Klesne. Točmeš to dolů. Vejde. Když se vejde, musíme. Nebojte se na Wikipedii přitlačit. Wikipedii nemůžete rozbít. Tak. Teď jsme vytvořili celkem hezký článeček. Zkusme tedy vytvořit náhled, jestli je vše v pořádku, jak práce bude vypadat po uložení. Takže vytvořili jsme si náhled. Máme tady náhled hesla Pravoslavný kříž. Náhledy jsou důležité, aby jsme nezatěžovali servery Wikipedie a historii. Pravoslavný kříž je typickým pro řeckokatolickou církev. Je k vidění v řeckokatolických řeholích. Čili vidíte, že máme všechny důležité předpoklady pro kvalitní článek, heslo s linkem, s referencemi, s ilustračním obrázkem vložené ve dvou kategoriích. Tak, zapomněli jsme na něco? Snad ne. Čili uložit na závěr. Shrnutí editace, jak by si shrnul editaci, je důležité pro zbylé uživatele. Tvorba nového článku. Tvorba nového článku. Vážení přátelé, takže... Takže... Tadyhle... Stačí kousek papíru. Jedná se pouze o... popisek pro, co jsme vlastně udělali, informativní. Tvorba nového článku. Tak. A o vše ostatní se postará systém, přiloží k... Bude stačit jen pouze odeslat. Neboli uložit, čili uložit. Shrnutí editace se přiloží k článku. A já myslím, že článek můžeme uložit. Kam ho? Článek uložíme k ledu. I se svým linkem k ledu, a případně, aby jsme byli svěží případně, že bude chtít, na editaci chtít. Dalších hesel. A v případě, že bude chtít někdo doeditovat, změnit, tak může vytáhnout. Není problém, může si otevřít článek, doeditovat ho. A...